Praha. Dne 3. července 1942 v 19 hodin konal se na Václavském náměstí dosud největší a nejmohutnější sraz českého lidu. Na 200 tisíc lidí z Prahy i z venkova vyslechli s napětím slova členů své vlády a slavnostním způsobem složili slib věrnosti říši a národu před pomníkem svatého Václava a v přítomnosti státního prezidenta doktora Háchy a všech členů vlády. Předseda vlády doktor Krejčí uvítal státního prezidenta a jménem celé vlády a celého národa prohlásil, že se jednotně známe k velkoněmecké říši a že svorně zatracujeme její nepřátele. Ministr lidové osvěty Emanuel Moravec upozornil v začátku své řeči na to, že právě před několika minutami byl rozhodnutím zastupujícího říšského protektora zrušen výjimečný stav, takže země Čech a Moravy se vrátili opět k svému klidnému životu. Důkazem toho, že český národ stojí pevně za svou vládou, řekl ministr Moravec, je toto shromáždění 200 tisíc lidí. Státní prezident a vláda stojí zde bezprostředně před českým lidem, který je srdečně přijal. Minister dále zdůraznil, že on i celá vláda má důvěru ve zdravý rozum národa a proto se za něj vůdci zaručila. Povinností vlády však nyní je zajistit zdárný vývoj národa. Musíme se zbavit nejen všech zrádců, ale také všech lidí, v nich stále tříme vzpomínka na minulost. V první řadě to bude naše mládež, která v nejbližší době vyrazí ke startu za novou Evropu. Vystříhejte se podezřelých lidí, hleďte zvýšenou výkonností pomoci naší velkoněmecké říši v jejím velkém boji za Němce, za Čechy a za ostatní Evropu. Ministr Moravec skončil provoláním. Do nového zítřku, který je českému národu zaručen jedině věrností říši, můžeme vstupovat plní důvěry. Německý voják vítězí na všech bojištích. Každým dnem, který přináší nepříteli porážku, rostou současně možnosti našemu národu. Zítřek je náš. Zítřek patří nové Evropě. Zítřek pochoduje svorně pod prapory národně socialistické revoluce.